Tak, protože radostného dárce miluje Bůh a chceme dnes opravdu prožít ten den s velkou vděčností a radostí. Tak jak tady někdo řekl z farníku, tak přece jsme jako farnost dávno se už jako nesetkali, tak dnes je k tomu nádherná příležitost se setkat, věnovat se jeden druhému, popovídat, zásmat, zavzpomínat a podobně. Takže jste zváni na farní zahradu. Tu mši svatou jsme sloužili tak, jak to zaznělo před tou mši svatou. Otec Martin, otec biskup, sloužil na poděkování za zdárný průběh. Protože bylo to složité a přece s Boží pomocí a především s pomocí svatého Josefa, kterému jsme celé toto dílo nebo ten proces oprav svěřovali. Já osobně to cítím velice silně, že opravdu nás svatý Josef v tomhle to vedl a podporoval. Já jsem sloužil mši svatou za všechny dárce. Tedy tím dárcem je každý z vás a spousta dalších, kteří dnes spolu s námi nejsou. Nemyslím jenom na dárce, kteří přispívali třeba finančně a další subjekty nebo instituce, ale na všechny ty, kteří tyto opravy nebo tu naši farnost podporovali svými modlitbami. Toho si moc vážíme a jsme za to velice rádi a vděční. Otec Jan sloužil mši svatou na poděkování u příležitosti malého, ale přece krásného jubilea, které slaví letos naše ostravsko-opavská diecéze. My jsme zrovna v ten den, kdy v Ostravě probíhala děkovná bohoslužba, my jsme slavili pouť k nejsvětější Trojici. Děkuji ještě jednou všem, kteří jste připravili a připravovali dlouho tu dnešní slavnost. Všem. To je řada lidí, řada nadaných, krásných lidí, ochotných. Takže děkuji vám všem za tu pomoc, podporu, vděčnost, vstřícnost, pomoc a ochotu. S otcem Janem jsme už společně děkovali přímo sousedům naší kostelní ulici. Na Vánoce jsme si udělali takovou krátkou pouť naší kostelní ulici. Přece ty naše opravy tady kostela taky jste nějak cítili nebo museli nějak se s tím vyspořádávat a jsme to nějak společně zvládli. Takže děkuji taky i sousedům našim za pochopení, za vstřícnost. Bohu díky, nikdy nic se nějak nepříjemného nestalo, k ničemu nepříjemnému nedošlo a teď zvládáme jakoby druhou vlnu, kdy se na naší ulici mění vodovod a to nás nějak zbližuje a to je krásné. Osobně děkuji, to jenom tak už na závěr, za ty opravy. Neměl jsem nikdy žádné zkušenosti, co se týče nějak vedení nebo být u takových oprav nebo rekonstrukcí, revitalizace kostela, bylo to pro mě všechno nové, ale teď, když se tak nějak to zpětně na to vzpomínám, že to už je nějak za námi nebo za mnou, tak jedna věc nebo dvě prakticky byly nové a ty si ponesu do konce života. Tak první zkušenost, co se týče vlastně vedení nebo být právě u takové rekonstrukce, jako pro kněze, ano. Já nejsem vyučený žádný stavař ani inženýr, já jsem se připravoval a učil na kněze. Takže to je nové a druhé, Bohu jsem děkoval při této mši svaté za dva nesmírně velké dary, díky kterým jsem mohl nějak naplno věnovat se opravám a farnosti. Během posledních 3 let nebyl jsem nemocný ani 5 minut,
Nebyl jsem nemocný a za to jsem Bohu děkoval a děkuji taky za to, že nebyl jsem ani 5 minut v karanténě. Takže díky tomu jsem mohl nějak, nebo i otec Jan taky, jsme mohli naplno prostě jako působit a sloužit a věnovat se našim pastoračním kněžským povinnostem. Navíc ještě víme, že v loni se souběžně s naším farním kostelem opravoval i kostel v Jerlochovicích. Tak ty kontrolní dny, ty si dobře zapamatuju. Ty byly každý pátek. Tak. Milý otče Martine, někde v médiích jsem zaslechl, nebo možná přímo od někoho, že co se to tam děje v té vaší ostravsko-opavské diecézi. Říkám, tak co, tak všude v médiích se o tom mluví, že tam se světí nebo žehná kostel, tam se otvírají nějaké další kostely. A také říkám, ano, já řekl, tak asi otec Martin, biskup, apoštolský administrátor ostravsko-opavské diecéze, bude známý z toho, že otvírá kostely, což je strašně optimistické a krásné a Bohu díky za to. Otče Martine, já bych vám přál, když nejsem poslední, ještě tady ještě bude po mně někdo mít krátké poděkování. Přeji vám, abyste nikdy jako biskup, pastýř nemusel zavírat, nedej Bůh, tak to řeknu, žádný kostel, žádný, nevím, seminář, nevím, nějaký ústav nebo katolickou školu, nebo třeba, nevím, rušit nějakou řádovou duchovní komunitu. Abyste jen mohl, a bylo ti dopřáno z Boží pomoci, otvírat nebo žehnat nové objekty, žehnat lid, který ti Bůh